Príbeh sledoval skupinu outsiderov a snílkov, ktorí si našli svoje miesto v školskom speváckom zbore New Directions na strednej škole McKinley High. Vlastně tenhle ten krásný seriál v podstatě, tak kolem něj panuje taková konspirační teorie, že je prokletej. Protože mnoho účastníků z tohoto seriálu buď zemřelo, nebo se jim staly velmi jako nehezký věci. Dňa 29. decembra 2015 bol zatknutý. Našli dôkazy o držbe detskej konkrétně viac ako 50 000 obrázkov. Jenomže to, co mělo být poklidným rodinným výletem, se proměnilo v tragédii, která otřásla fanoušky i kolegy z celého světa. Patranie samozrejme komplikovali zlé podmienky, čiže zakalená voda, slabá viditeľnosť a nebezpečné prúdy. Nakoniec bolo ale Naino telo nájdené 13.7.2020, presne v deň 7. výročia smrti jej kolegu z Glee, Coryho Monteita. Tohle je děsivý úplně. To je klasika, že všetky konšpiračné teórie sa potom nejakou... Dají logicky vysvětlit?